Ladíte ranní Kiss a smutná zpráva z daleké Brazílie. Taky bych netušil, že někde takhle jako v srpnu 3. tam prostě řádí teploty pod minus. Brazílii zmrzla káva, cena povzbudivého nápoje zřejmě poroste. Tomáš něco našel. Já jsem našel opět zvukový záznam, tentokrát je to přímo z Brazílie, a kde si povídala 2 zrnka kávy. Dobře, tak já to prostě... Pouštěj. Bylo nebylo. Za 9 horami a 9 lesy v jedné malé brazilské vesničce se v pražírně kávy po ránu probudila 2 zrnka kávy. Tomigo a Miguel. První otevřel oči Miguel. To je kosa jako káva. A protože Tomigo ještě spalo, tak Miguel pokračoval. Kdo to tady na nás poslal a klepal se dál. Tím, jak se klepal, probudil i zrnko Tomigo. Hurá. Dobré ráno. Migueli, co se to děje? To si ještě nezvažil. Já ne, ale je tady kokosa jako v Rusku. Zima. Proč je zima? Já jsem se bavilo zlaté a to bylo v Moskvě a říkalo, že tam je taky taková kokosa. Ale já jsem Tomigo včera potkal, italský zrníčka, presíčka, a říkali, že v Itálii je hezky, krásně teploučko. Ale co když, já se bojím, že nás rozmelou a pošlou do Česka. Kam, Tomigo? České republiky. Proč se bojíš? Já nechci k Turkovi. Michal a Tomáš. Raní K.